No teda ta Nikolka, ta se houpá. No. Tak jdi ještě na klouzačku. Pojď na klouzačku, tak pojď na klouzačku, pojď. No, na klouzačku, rychle. Vylez na ní. No. A jedeme. A ještě jednou. A ještě jednou. A naposledy. Ještě, pojď na klouzačku. Ne, jí se líbí houpačka. No. Halo. Ta by tomu dala tady. Když se ještě, Nikolko, sklouznout. Pojď na klouzačku ještě, pojď. Jdeme na klouzačku. A pomalu. A pomalu, pomalu. Tak. Pozor, dostá. Ještě. Ona ani nedosedne, už je dole.